Budoucnost a energie Ústeckého kraje, obnovitelné zdroje, transformace energetiky, ale i témata malých modulárních reaktorů či vodíková přeměna uhelných regionů. To byla první témata dvoudenní konference Budoucnost Ústeckého kraje, strategické zdroje a suroviny regionu, která se konala v prostorách Ústecké univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Význam hlavně této konference je, aby jsme partnery, kteří jsou zapáleni do toho, že náš kraj má velký potenciál, seznámili mezi sebou, aby jsme seznámili veřejnost a studenty a možná i některé lidi, kteří zatím neví o tom, co všechno se tady děje, o tom právě, co se tady děje v našem kraji, a rozhodně je to o předávání informací a zkušeností. Na konferenci mimo jiné zaznělo, že Ústecký kraj nabízí nejen v oblasti energetiky značné investiční možnosti. To, co jsme tady dneska slyšeli na konferenci, tak je jednoznačně ze všech vlastně skupin, které tady hovořily, ať už státní správa, biznis, samospráva krajská, tak jasný drive, a určitě Ústecký kraj má ze všech krajů v České republice největší rozvojový potenciál. Je dobře, že se teď prostě začalo skutečně ty věci tady hýbat. Sázky na vodík a tohle to všechno má samozřejmě na geotermál a podobně, to má svůj velký smysl, a myslím si, že čeká nás ještě dost práce, že běžní lidé si ten rozsah těch změn, které čekají, neuvědomují. Prostředky v modernizačním fondu, který může s transformací energetiky Ústeckého kraje významně pomoci, jsou značné. Je potřeba najít konsenzus mezi tím, co my bychom potřebovali v Ústeckém kraji, když budu mluvit jako patriot, a tím, jaké parametry jsme schopné v rámci komise, v rámci Evropské investiční banky protlačit. My jsme připraveni na tu transformaci, my už jsme ji zahájili spoustou strategických projektů, spoustou tematických výzev a hlavně dlouhodobou spoluprací s těmi právě partnery, kteří tady budou dnes přednášet, takže připraveni jsme. Podle Alexandra Vondry nemá Ústecký kraj ostatně jinou možnost. Protože to, co nás čeká, je skutečně revoluce. Nejenom v energetice, vlastně v celém hospodářství, a Ústeckého kraje, stejně tak jako třeba Moravskoslezského kraje, se to z definice týká ještě víc než jiných oblastí v republice, protože tohle byl po desetiletí ten energetický hub a ten přístav. Že jo? A ten přístav prostě musí projít jako velmi zásadní změnou. Organizátory konference byla Hospodářská a sociální rada Ústeckého kraje a Ústecký kraj společně s dalšími partnery.